Tyršova ulice v Mariánských Lázních se v sobotu 10. září proměnila v pěší zónu a veřejné sportoviště. V rámci Dnů zdraví se zde uskutečnil již druhý ročník akce Sport Maria, jejímž hlavním cílem je přivést místní děti ke sportu a celkově k pohybu. Hlavní myšlenka je představit dětem na co nejmenším prostoru co nejvíce sportů, tak aby ty, které třeba ještě nesportují, se mohly pro něco nadchnout. Ostatně u každého z těch 18 sportů, které jsou dnes k dispozici, tak jsou i přímo trenéři, kteří se mu Mariánských Lázních věnují a můžou klidně rovnou s rodiči sepsat nějaký dokument a dítě může příští týden začít. To je ta hlavní myšlenka, nadchnout děti pro sport. Návštěvníci akce si mohli vyzkoušet škálu sportovních aktivit, které byly představeny prostřednictvím místních a regionálních sportovních oddílů. Děti si tak mohly vyzkoušet například plavání, tenis, atletiku, orientační běh, moderní gymnastiku, házenou, bojové sporty či zimní sporty. My jsme teď třeba spolu na zimním stadionu, který dočasně sdílí při jednom čase jak hokejisti, tak i naše krasobruslařky a budou tady mít dokonce i vystoupení dámy z Dance Studia Wanted. Kousíček od nás je třeba Sandov a z druhé strany je tělocvična, kde společně sdílí judisté, ale i aikidisté a navíc také parkour. Letošní ročník nabídl prezentaci také nově vznikajícího dětského vodáckého oddílu, jenž má sídlo v areálu ploché dráhy v TJ Lokomotiva. Chceme obnovit po nějakých 30 letech dětský vodácký oddíl, který bude zaměřen vyloženě na přírodní záležitosti, což znamená jízda na kole, chození do přírody, ale to vodáctví je primární. Letošní ročník byl opět obohacen pestrým doprovodným programem. Opět spolupracujeme se Základní uměleckou školou Friderika Chopina v Mariánských Lázních, takže nám vystoupili dechový orchestr mládeže s mažoretkami, folklorní soubor a jsou zde i další pódiová vystoupení sportovního charakteru. Prezentuje se i integrovaný záchranný systém, takže jsou zde i hasiči, záchranka, policie. Součástí programu byla v neposlední řadě prezentace poskytovatelů sociálních služeb a neopomenutým tématem nezůstalo ani tradiční třídění odpadu. A jaká byla letošní účast? Ačkoliv byla vzhledem k nepříznivému a chladnému počasí nižší návštěvnost, tak se i přesto letošní ročník opravdu vydařil. Pro ZKTV Barbora Kačírková.